Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem je opět Ivan Kratochvíl a sedí tady vedle mě, takže Ivane, já tě tady vítám, ahoj a pěkný večer ti přeju. Ahoj, děkuji za krásné přivítání a krásný adventní večer všem, co nás poslouchají. Tak v první řadě, jestli pak tobě přišel Mikuláš čertem, anebo jenom čert? No, já jsem letos měl výjimku, obrovskou výjimku, protože tentokrát ani čert, ani Mikuláš se u nás nekonal, protože moje snacha mi poradila třetí vnoučet, druhého vnuka, takže jsme zapíjeli Filipka. Takže jo. Mám přírůstek do rodu. Takže gratuluju. Děkuju, děkuju. Takže už jsem trojnásobný dědek. A čtyřnásobnej a dvojnásobnej pradědek, no. No dobře, no. No, dobře, ale stejně tu radost mi neskážeš. Je to radost, samozřejmě, je. To je, já to říkám pořád, když je člověk mladý a má ty svý děti, tak si jich tolik neužije, protože musí pracovat. A musí ano. Zabezpečit rodinu, nemáš čas. A musíš taky vychovat. A musíš taky vychovávat, když to vnoučata se nevychovávají, vnoučata se jenom rozmazlují. Ano. To je úloha třetí generace. Babiček a dědeček, ano. Přes dědečku, přesně tak, takže to ti přeju, to je paráda. Už se taky na to těším. Tak no, já už mám tu pravnučku a pravnuka doplní třídy, takže pravnučka ne, ta je postižená těžce tělesně, ale pravnouček mi dělá radosti, teď je první třídě a protože se naučil číst a psát ještě předtím, než do školy, tak se teďka nudí. Oni se učí číst a on čte noviny, jo? No, to a knížky. To je dobře. No, takže jdeme na to. Teďka tady se konal zase soud s paní Bednářovou, svou učitelkou, která řekla pravdu o té Ukrajině, že v Kyjevě se nic neděje. My máme zatím daný to dovolání se k nejvyššímu soudu. Ano. Máme už zprávu z nejvyššího státního zastupitelství, který doporučuje nejvyššímu soudu. Aby vás vzal hákem. Aby nás vzal hákem, aby potvrdil rozsudek, jo, jak jinak, že jo. Ano. A jinak se zatím nic neděje. No. A jak to vypadá s tebou? Děje se něco? Na západní frontě klid. Jo. Takže uvidíme, co jak je to otevřený, má to policie, teda Národní centrála pro boj s organizovaným zločinem. Takže já se zdívám, že to je bachovská politická policie. No v podstatě ano. Takže uvidíme, co z nich vypadne. A zatím teda nic novýho. Zatím to není. Neskutečný. On jim to státní zástupce vrátil, protože dokonce i na současnou dobu to bylo slabý, takže uvidíme, co a jak dál. Jasně, tak. V první řadě, já jsem tady měl včera vojenského odborníka, taky analytika Jaroslava Števce, a já, byli jsme se taky o Ukrajině, o Palestině a Izraeli, a já bych se rád o tom bavil s tebou, protože ty máš zase jiný pohled a máš taky jiný informace. No tak informace máme asi stejný, protože vycházíme z veřejně dostupných zdrojů. Nemyslím si, že by Jarda Štefec ještě si mohl šáhnout do kanálu, který mu chodili, ty mu vyschly, takže On je skvělej. Je, jako, to, jako člověk je to fajn chlap. Ale on se od té včerejška změnil něco, co jsem si přečetl. Ano. Ivane, my jsme se, řeknu to asi takhle, za prvé jsem se dočetl, proč Zelenský zrušil na poslední chvíli ten projev do amerického kongresu. Aspoň teda jsem se to z veřejně dostupných zdrojů. Ano. Protože oni se tam na něj chystali. No, kdyby šlo o to jenom, že by tam přednesl řeč, tak to by s velkou pompou přednesl a pak by honem rychle utekl, dřív než mu kdokoliv položí jakoukoliv otázku. Ale bohužel on měl úvodní řeč a pak se měli ptát senátoři. Ano, ano. A ono těch amerických peněz, co zahučilo v tom ukrajinském kotli bezedném, je spousta. Oni se samozřejmě
Američané nejsou Rusové, ty nic nedávají. Jo? Američané půjčují, investují, takže oni chtěli vědět, jak vypadá jejich investice, jakým způsobem jejich investice je zabezpečena a kdy se jim to vrátí zpátky. A ono se jim to nevrátí. Přesně tak. Já jsem si dneska na mainstreamu přečetl, v přepočtu na naše peníze tam dali Spojené státy necelý bilion korun. Bilion korun, už tam dali. Uh-huh. Zeptám se tě, Ivane, ještě na jinou věc. Já jsem si dneska také s hodou okolností přečetl hodnocení polského vojenského analytika, nějakého známého, uh-huh, protože to psali náš mainstream, který vidí vývoj té války na Ukrajině skepticky z jednoho prostého důvodu. Ukrajině došly peníze, Ukrajině dochází munice, Ukrajině dochází lidi. Ukrajině dochází lidi. Všechno, co Ukrajina má v současné době, jsou jenom lidi, nic jiného. Všechno ostatní dostává z Evropské unie a ze Spojených států. Ta výroba, která tam ještě nějakým způsobem probíhá, tak to už jsou dneska nepatrné zlomky, takže veškerá bojeschopnost ukrajinské armády stojí a padá na výrobních kapacitách Evropské unie a Spojených států. Samozřejmě ta výroba nejde rovnou na Ukrajinu, ale Spojené státy, jak je u nich zvykem, to nejmodernější dávají k sobě do skladu a to, co je ve skladu, dávají na tu Ukrajinu. Jo? Protože z hospodářského hlediska je to správné. Jo? Protože to nejnovější si necháváš a to, co už prochází, co má prošlou životnost, tak se dává pryč. Je otázka, jestli platí za prošlé, řekněme, nebo skoro prošlou munici a techniku, jestli platí taky odpovídající cenu, nebo jestli to platí jako za nové. Je pravda, že Zelenskému je to v podstatě jedno, protože on to splácet nebude. No, oni nemají z čeho, že jo? Ne, že nemají z čeho, ale jemu, který tam v podstatě na to dává podpisy, tak ví, že fyzicky on tam nebude. Jasně. Protože buď ho pověsí na lampu, anebo se mu povede utéct do nějakého ráje, kde zjistí, že bez peněz ráj se stane peklem. Ivane, tady ještě mě zajímá jedna věc. Já jsem se taky při hodnocení toho polského analytika, já si nepamatuju ty jména, navíc to polské jméno, to je hodně zašmudrchané, tak oni tam mají ty spřešky, že jo, tak on říkal, že se dostal ten vrchní velitel, ten Zalužný, že se stal nepřítelem Putina. Zelenského. Putina je nepřítel, to je jasný. Protože prohlásil, že frontovým vojákům chybí nejenom munice, ale chybí jim potraviny, chybí jim čistá pitná voda, teplé v oblečení, chybí veškeré tedy týlové zabezpečení. Takže se stává, a to tam jsem přímo četl, že ten Zalužný prohlásil, že chápe ty velitele, kteří než by nechali celou jednotku, třeba četu, rotu, nebo já nevím, totálně zničit a pobít, bez možnosti se bránit, když mají čím sílet, takže nakonec vyvěsej bílej prapor a celá rota přejde do zajetí. No, není to tak jednoduchý. On to tam říká, ten Polák. Jo, ale není to tak jednoduchý. Já začnu do začátku. Ano. Je třeba si uvědomit, že Ukrajinci jsou Rusové s vymitým mozkem. A Rusové vydržejí to, o čem nám se ani nezdá. Takže jak Ukrajinci, tak Rusové vydržejí, jsou schopni přežít v podmínkách, kdy... My bychom chcípli. To by byly sebevraždy a já nevím, co všechno prostě, jo. To jsou prostě tak extrémní podmínky, kterými my nejsme schopni, nejsme na ně připraveni. Oni ano, jak jedni, tak druhý. Nicméně, to všechno, co jsi říkal, je pravda. Ale oni i v těch podmínkách jsou schopni přežít, se zatnutýma zubama a tak dále, a tak dále. Historie dává o tom spoustu faktů, že prostě oni to schopní jsou.
že nemají za co bojovat, ano, to u nich není motivace. U Ukrajinců, u normálních Ukrajinců, u většiny těch vojsk není motivace, na rozdíl od ruského vojska. V tom se, to je zásadní rozdíl mezi těma bojujícíma stranama. Nicméně za Ukrajincema stojí takzvané, tak jak se popisuje z druhé světové války, že byly za předníma jednotkama, že byly ty trestné, ty komisaři, ano, že stříleli ty, kteří chtěli utíkat, ano. Tak, ano. Takže tohleto je na té ukrajinské straně taky, akorát teď jsou to ty Azovy a to prostě tyhle ty fašistický, to jsou lidi, kteří jsou opravdu přesvědčení a kteří jsou v podstatě dozorci těch naverbovaných, kteří jsou tam nahnaný. Takže je spousta případů, kdy nějaká ta osádka toho okopu nebo prostě ty pevnůstky, že se vzdájí, zavolala na tu frekvenci 149-200, což je frekvence, kterou si Rusko v podstatě vyhradilo pro to, aby mohli Ukrajinci se vzdávat. Mají to dobře zorganizovaný, protože oni řeknou, že se chtějí vzdát, řeknou, kde je jejich poloha, oni to ověří, přestanou po nich střílet, udělají, snaží se kolem nich udělat pytel právě proto, aby tyhle ty krycí útvary nestřílely, jo, a dojdou si pro ně. Mm-hmm. Někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Mm-hmm. Takže tyhle ty normálně reálně střílí po vlastních vojákách, pokud zjistí, že mají šanci, že mají chuť se vzdát. Nicméně viděl jsem video, kdy se vzdala celá rota. Já taky. Jo, já taky, s technikou, já. Což jako klobouk dolů. Jo, tam si tři ruský vojáci došli a odvedli celou rotu. Já jsem taky četl na Seznam zprávách, že padnul nebo byl zabit nějaký ruský generál, protože se chtěl projet v ukořistěném tanku z ukrajinské armády a ty jeho vlastní vojáci si myslí, že tam jede ukrajinský tank, tak ho rozstříleli. Vím, že pohřbívali ruského generála. Tak to je to nějaký 3-4 dny, ale jakým způsobem a proč, nevím. Nicméně samozřejmě velící důstojníci jsou v podstatě, to je lovná zvěř pro všechny ostřelovače a to, takže když se zjistí, že tam je někdy nějaký generál, tak pokud můžou, tak to tam rozstřílej. Jo, to nevím, ale on, že jsi se chtěl projet to tím Nevím. Tak nevím. To psali Seznam zprávy. No, že to psali Seznam zprávy, ještě neznamená, že je to pravda. No, já vím, já jsem to takhle čet, no. Proto se mi to zdálo divné, že by byl velící generál, že by byl takhle pitomej, a nechal se zastřelit vlastníma vojákama? Hele, je to takový neuvěřitelný. Je to divný, nicméně trofejní technika se používá, jo, tak jako když už to tady máme, je to provozuschopný, proč bych to nepoužil? Dělali to i Wagnerovci Bachmutu, když ještě byl Bachmutem, dneska je to Artemovsk, a ty tam používali, myslím, Bradley, jo, ten americký, ten, protože chtěli prostě, takže tyhle ty věci se dějí, ano. Ale jak to bylo, to nikdo neví. Jako nemáme to potvrzený. Já jenom vím, že měl slavnostní jako pohřeb. Vezli ho na lefetě, to vím. Další dotaz na tebe. Já jsem se taky dočetl, že už jsme o tom hovořili včera, to zopakuju. Ukrajinská televize vysílala v nějaký hlavní zpravodajském čase nějaké šoty z té války a řekla, že už mají 1 100 000 vojáků v podstatě mimo provoz. Buď jsou mrtví, zranění, anebo nezvěstní. A samozřejmě to bylo odvysíláno a hned těsně to, ani to nestačili dořízat, už to sebrali. Co se týká těch čísel, oni se různějí samozřejmě, protože k těm oficiálním datům se nikdo nedostane. To vysílala kyjevská ukrajinská. Nicméně ty čísla se pohybují zhruba kolem toho milionu mrtvých, zabitých na bojišti. Kolem milionu, jo. Plus musíš počítat, že co jsou
těžce zraněný, invalidé a dále neschopný, mm-hmm. je zhruba trojnásobek toho, co padne. Jo, takže se dá počítat, že 4 miliony Ukrajinců jsou v podstatě vyřazeny z provozu. Ty už nebudou nikdy dělat, bude se muset o ně někdo starat, prostě ty lidi mají, pokud nejsou mrtví, tak mají zničený život. A když si to vememe, že Ukrajina měla přes 40 milionů obyvatel. 45 milionů, když se dělila od Sovětského svazu. A dneska se přiznává kolem 20? 19. No. To je oficiální číslo z našeho mainstreamu. No, takže dobře, něco uteklo do Evropy, něco uteklo do Ruska, to je plus minus zhruba stejně, no a zbytek jsou tyhle ty ztráty. A právě do Ruska uteklo, jsem se taky někdy dočet, na 3 miliony Ukrajinců a stejný počet utíká, ale oni utíkali už předtím, před tou válkou, ty Ukrajinci jsou rostli, ale tohle to by mě zajímalo. Taky jsem se dočet, Ivane, že tady se v Evropské komisi a vůbec v Evropské unii hovoří o tom, že na jednu stranu Evropa podporuje Ukrajinu ve válce proti Ruské federaci, protože Ruská federace je zlo světa, který musí být zničeno. Jak to říkal senátor Cato starší, ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. A říkal to tak dlouho, že sice se toho nedožil, ale Kartágo bylo zničeno. A navíc ještě celá ta území bylo posoleno, aby tam ani lebeda nerostla. Ano. Takže tohle to musí být udělané s Ruskem. Ale nemají lidi. A přitom jich mají tolik lidí. Jenom u nás máme prý na 300, 200 až 300 tisíc mužů v braneckém věku. Tak se uvažuje o tom, a mě by zajímal tvůj názor, že se tady udělají nějaké ukrajinské odvodové komise v evropských zemích, Evropské unie, kde se budou povinně všichni Ukrajinci v tom věku braném muset hlásit, muset být lékařsky prohlídnutý a tak dále a eventuálně odsunutý, aby měli čím válčit. Tohle to se uvažuje. Myslíš si, že to je realizovatelné? Já o tom mluvím už rok. Jo, že pokud chce Západ pokračoval v téhle válce, tak mu nic jiného nezbyde. Protože mužů v odvodovém věku, když budeme brát Čechy, Slováky, tak ty jsou nepoužitelní, protože nemají za sebou vojenskou základní službu. Ty by se museli nejdřív naučit chodit se zbraní, naučit se poslouchat na povel, aby nepostříleli sami sebe, naučit se zacházet se zbraní, což se neudělá za půl roku, to je prostě... A teď nehovořím, promiň, že ti skáču řeši, o nějakých samopalech, ale to těch složitých vojenských zařízení. To se bavíme o pěchotě, jo? Ano, to se nebavíme o složitých, sofistikovaných zařízeních, na kterých se študuje 4 roky vysoká škola. Ano. Jo, to je... Bavíme se opravdu o pěchotě. O pěšáci. Jo, takže tohle je prostě z toho okamžitého pohledu není možné, ale je v Evropě miliony Ukrajinců, kteří mají vojenský základní. Ano, oni pořád měli základní. Ať už to má pěchotu nebo námořnictvo, mají 2-3 letý výcvik za sebou. Takže to jsou lidi, kteří jsou připraveni, kteří po nějakém čtvrt půlročním secvičení jsou schopní vytvořit bojeschopnou jednotku. Otázka je legislativy. No právě, no. Protože oni mají statut uprchlíků a ví, že uprchlík, i když někoho zabije, tak se nesmí vyhostit zpátky, protože je uprchlík. Takže nám tady uprchlíci vraždějí původní obyvatelstvo a v podstatě se nic neděje. A teď najednou by tihleti, kteří nic neprovedli, by se měli v podstatě vyhostit zpátky na Ukrajinu. To je obrovský, řekněme, právní problém nebo i morální problém z hlediska Evropy, tak jak to pojala. Takže tohle to je složitý. Nicméně, pokud chce Západ pokračovat v této válce, tak mu nic jiného nezbyde. No právě, protože tady dokonce už se hovořilo o tom, že pokud se nebudou dodávat na tu Ukrajinu další zbraně,
takový, aby ty Rusy porazili ty zbraně, i když bez lidí to nejde. Takže se může stát, že tam budeme muset za naši svobodu bojovat naši lidi. No ale když to naši lidi neumějí. No, jako a ono to způsobí spoustu komplikací, protože vím si, že dneska ve stavebnictví už nepotkáš Čecha. Celý stavebnictví stojí v podstatě na Ukrajincích. Co se týká muniček, tak co já vím, tak je to rok zpátky. Náš milovaný profesor prohlásil, že v muničkách budou fungovat Ukrajinci, ano. Protože si to dělají sami pro sebe. Ano. Takže já jsem četl, že někde nějaká munička, ale teďka nevím, Čáslav, nebo jestli tam je nějaká, nevím. Takže to je, že tam pracují jenom ukrajinský dělníci. No. A dělnice. Což pak ty Ukrajinky asi tady zůstanou, ale to jak by makar mohli. Nicméně, jako dneska ta naše ekonomika už je v podstatě na nich závislá, protože oni vytlačili naše pracovníky. My nemáme výučný systém učňovského školství, takže nemáme tyhle ty mistry na jednotlivá řemesla, což nám teda nahrazují momentálně ty Ukrajinci, takže jako teď vlastně se to všechno sčítá, ty řekněme chyby. To byl úmysl. Jak zlikvidovat naši ekonomiku a najednou tu naši ekonomiku potřebují pro válku na Ukrajině a je natolik zničená, že není schopná dělat to, co schopná dělat byla, nebo by mohla. Jo? Když si vím, že odstavili se železárny. Proč se odstavili železárny? Protože se sem teko nadspalo železo z Ukrajiny, protože to železo z Ukrajiny, co se vyváželo přes lodě, tak se cpe do Evropy po železnici, protože loděma se dá dovíz dál, aby se to ekonomicky zaplatilo, ale železnicí se to nezaplatí, aby se to železo prodalo třeba do Spojených států. Takže s tím zavolili Evropu, tím vyhasli pece na Ostravsku. Máme potenciální obrovský průser na Ostravsku, tam dojde k sociálním bouřím, protože celá Ostrava vlastně stojí na uhlí a na oceli a my jsme v podstatě pozavírali veškeré ocelárny, veškeré železárny, takže tam ten průmysl v podstatě přestane a co ty lidi budou dělat? Navíc přijde balíček po novém roce. A přijde balíček, takže a to jsou lidi od rány. Takže tam se dá předpokládat, že dojde k sociálním bouřím na Ostravsku, protože tam najednou bude spousta lidí, kteří nebudou mít práci, nezaplatí si bydlení, dávky jim to nepokryjou. A co dál? Jo? Takže teď se to, co bude na jaře, budeme se asi hodně divit, ten příští rok bude velmi, velmi divoký. Bude velmi divoký. Taky jsem se dočetl, zavíjíval by mě tvůj názor, dočetl jsem se nějaká analytická firma americká ve Spojených státech, dělala analýzu příští rok kampaně a voleb prezidentských a přišli na to, že je tam, protože bude kandidovat Biden, i když je to dement, ano. Tak že to tam je mezi ním a Trumpem 50-50. Švýcarská banka Sachs před každými volbami, takové těch významných zemí, ne, prdítkama, jako je Česká republika. U nás nejsou volby, u nás se plní příkazy. No, jasně. Tak tam se oni dělají odhady, a většinou se nemýlí. A ta dokonce přišla ta banka Sachs s tím, že nevyhraje ani jeden z nich, jestli tam objeví někdo třetí. Ale nejmenovali ho. A já si myslím, jestli oni nemyslí na Roberta Kennedyho mladšího. To mi napadlo takhle taky, jak si o tom začal mluvit. Ale to je všechno otázka. Protože kdyby vyhrál Donald Trump, tak tam bylo uvedeno v té analýze té Spojených států. Trump je známý svým odporem vůči NATO. Stáhnul by, teď v prvních čtyřech letech
prvního mandátu, to neuměl. Teď se to naučil. Už ví, jak vyházet ty lidi, kteří mu tam házeli vidle do toho, že jo, tam psali, že už se to naučil. Takže on by stáhnul vojsko, aby Spojené státy z NATO. Nedal by ani dolar na podporu války na Ukrajině. Či jak by to potom na té Ukrajině vypadalo, když tam ty Američani investují peníze? Co by si tam mohli vzít? On ty peníze na tu Ukrajinu nedá ani Biden. Protože když se koukneš na grafy celosvětové banky, tak porovnání Ameriky, to znamená G7, a porovnání BRICSu, tak G7 padá a BRICS jde nahoru. Ano, ano, ano. Dneska jsou v podstatě v paritě, ale s tím, že ty tendence jsou nastaveny tímhle způsobem. To znamená, Amerika sice stále je významným hráčem celosvětovým, je to velmoc, ale už to není dominantní velmoc. Mm, už to není ten hegemon. Ten hegemon. A Amerika nemá na to, aby byla schopná utáhnout současně dvě války. A ona momentálně táhne dvě války. Izrael nemůže pustit, protože izraelská lobby ve Spojených státech je velmi silná, takže ty budou dělat všechno pro to, aby Amerika Izrael neopustila. Takže dokud se bude válčit v Izraeli, tak na Ukrajinu prostě nezbydou peníze. To, co tam jde, to jsou drobný. To, co oni dostávají s velkou slávou, jako nějakou měsíční podporu, tak to jsou oni v podstatě, to je jejich spotřeba jednodenní. Tam prostě už není co brát. Proto ty vojáci nemají co na sebe. Proto už nedostali výplaty třeba půl roku. Oni místo toho, aby dostali peníze, tak dostanou směnku na to, která je splatná v roce 25-27. Ale v té době už Ukrajina nebude existovat. Z toho se nenají. Teďka, v současné době. Teď se z toho nedají a pak v tom roce už Ukrajina nebude. Takže si s tím bude moc akorát vyfotit a může si ten papír pověsit na zeď. Jak ty předpovídáš, pak se vrátíme ještě k tomu Izraeli, ale teďka by mě zajímalo, Jaroslav Tvec včera předpovídal, že do dvou měsíců on se domnívá, že do dvou měsíců bude Ukrajině po válce. Taky stejně jako jsme se mluvili před vysíláním, i ty, on říkal, že to nebudou už dohody o příměří, ale bude to kapitulace. Myslíš si, že ty dva měsíce skutečně budou stačit na to, aby ten Západ uznal, že prohrál? Včetně našich představitelů tedy. Já si nemyslím, že to bude takhle rychlý. Nemyslím si to. Před dva měsíce, to je leden, únor, ta zima tam bude tak do března, až v dubnu začnou tát, přijde Rasputica, tak se to zastaví, veškerý přesuny, takže pak budou obecné podmínky k tomu, že vojska se nebudou moc pohnout nějak zásadně, tak to bude období, tam bude okno na to, aby se dělali nějaký diplomatický tanečky. Dneska byl Putin, včera byl Putin, si udělal výlet na Střední východ, byl v Emirátech a u Saudů. V Iránu nebyl, protože Irán se tam má dneska a všechny ty návštěvy, to, co je vidět, tak to jsou ty protokolární věci, nicméně ono je protokol a protokol a tyhle ty lidi se k sobě chovali jako blížší přátelé, úsměvy, obětí. No ale to přivítání u těch Emirátů. No to nemluvím vůbec, ano, to už. To bylo v té videa, to byly videa. To bylo královský, to bylo královský přijetí, v podstatě takhle se vítá, takhle si dokážu představit, že vítali, když přiletěl nějaký císař nějaké obrovské velmoci k nějakému sousedovi, který si ho velmi váží. Takže to, co se mluví o izolaci Ruska, tak jako na to zapomeňme. Jo? Putin je v zemích, které neovládá G7, člověkem číslo jedna a
je těmi politiky, vrcholními politiky těch jednotlivých zemí vítán jako zachránce, jako spasitel, jako ano. Někdo, kdo, komu je otevřená náruč. Pane, takže... ale vysvětli mi, prosím tebe. Já jsem se dočetl v titulek. Putin se bál, když letěl na tu návštěvu, protože s tím letěli 4 stíhačky celou cestu. Jak to mohli doletět? To je jedna otázka. To je... Jak to udělali? Takový dolet u stíhačky? Ano, to je právě to. To jsou ty skryté možnosti sovětské a dneska ruské techniky, že ona dokáže, v podstatě, když se to s ní umí, tak z ní vytlačíš víc, než kolik má v podstatě v parametrech napsáno. Dobře, nevíme, určitě měli baky, nevíme, jestli tankovali, nevíme, jestli jeden doprovod letěl k hranicím Ruska a druhý doprovod od hranic Ruska tam, ale i kdyby to letěl od hranic Ruska, vem si to tak, že letěli přes celý Azerbajdžán, přes celý Irán, přes Hormuzský záliv a do Emirátů, tam když Putin to jeho tučko dosedávalo, tak ještě dělali nádherný, úplně ukázkový přelet štyrky nad ním a pak si šli někam sednout, takže evidentně neměli nouzivo palivo, že by to šlo úplně na doraz. A navíc byly podvěšeny. Ty letadla byly navostřeny. To je další věc. Jak navostřeny? No měli ostrý rakety podvěšeny. Jo, takhle, jo. Ano. To byly normálně... Jo, protože ho chránili. To byly normálně vybavený. A to je další věc, která je v podstatě v mezinárodní nebo v těch věcech nevídaná. Protože když letí vojenské letadlo jiného státu, tak jo, dobře, můžeš letět, ale letíš jako civilní letadlo bez výzbroje. A když je to nějaké společné cvičení, tak pak to zabezpečuje ta místní. Takže tyhle ty letěli tím přeletem. Nevím, jak nad Azerbajdžánem, ale ty o tom samozřejmě vědět museli taky. Taky no. Ale nad Iránem na ně čekala iránská stíhačka a ta je doprovázela celým vzdušným prostorem Iránu, to znamená, to byl další vlastně podsta. Hele, z toho hlediska těch podst, to prostě ti nestačí jeden papír to odškrtávat, jakým způsobem mu dávali najevo, jak si ho vážejí. Navíc tam udělali letecký den, ale ty tam letali ty a jejich stíhačky s těma kouřema dělali trikolory po celou dobu přistání. A když pak vyjížděl, tak tam stáli na velbloudech a zdravili ho, jo, zdávali mu čest. Ano. To se jim tak nevidí. No já jsem se taky dočetl právě, že bylo to převzatý z Al Jazeera, že dneska je Vladimír Putin spolu se Xi Jinpingem dva nejdůležitější muži světa. V podstatě ano. V podstatě ano, protože Čína bez Ruska je sice ekonomicky silná, ale vojensky slabá. No. A Rusko bez Číny dobře, vojensky jo, ale ekonomicky ne, takže oni se vzájemně podporují a potřebují. Jinak já jsem, Ivane, četl, že Čína teďka tak skrytě, bez toho, aby to dávala najevo, mohutně zbrojí. To ano. Že oni dávají každý rok do provozu tolik válečných plavidel, vojenských válečných plavidel, jaká je celá francouzská válečná flotila. Každý rok. Jo. Za 5 let mají mít dvojnásobek počet letadlových, velkých, těžkých letadlových lodin Spojených států. Otázka, kolik jich udrží v provozu a, jakým způsobem. Víš, ono záleží taky na praxi. To, že si postavíš armádu, ještě neznamená, že ta armáda umí bojovat. Protože nemá zkušenosti, nemá tradice. A čínská armáda... Když si vemeš historii válek v Číně,
tak čínská armáda jako v podstatě bez podpory Ruska nikdy nic neudělala. Ale udělala. Vem si velký pochod Mao Tse-tunga přes celou Čínu, to byla jenom čistě čínská armáda, porazila... S podporou Ruska. No tak samozřejmě, ale porazila Čangajška. To jo, ale s podporou Ruska. A Čangajšek měl podporu Spojených států a Japonska. A s Japoncema... Tam tak dlouho válčili, až Japonce museli vyhnat Rusové. Takže jo, já je nepodceňuju, ale v porovnání s ruskou armádou, s tradicí ruské armády, která je stoletá, to je po staletí, ano, ano. Tak jako tam je co srovnávat a pokud by došlo ke konfliktu mezi Čínou a Ruskem, tak ten morální duch je prostě nesrovnatelný, jo? Jinak, co říkáš na pana Zelenského, který prohlásil, že když se ta válka, ta ofenziva se jim nezdařila, že jo, to už je jasné, tak si musíme uvědomit, že válčíme proti druhé nejsilnější armádě světa, řekl ruské armádě. Zelenský. Jo. Že ta první je asi pravděpodobně americká. No, to Američané ho krmí, tak jako to musí... No ne, ale ona opravdu je. Si vem kolik, že mají 7000 základen po celém světě. No, a na každý základně musíš držet nějaký lidi. No právě. Jo, a ono, když dojde ke střetu, tak ty základny se ti najednou stanou přítěží. Jako mít základny po celém světě je fajn v době, kdy se nic neděje, je to fajn, když potlačuješ ohníčky odporu, jo? Kde bojuješ se slabě vyzbrojenýma nějakýma, jak říkají, džihadistama, řekněme partizánama, jo? Prostě s lidma, kterým se nelíbí, že tam vládnou Američané, že se musí platit desátky do Spojených států a tak dále a tak dále. Ale něco jiného je, když bojuješ s pravidelnou armádou. A Američani od druhé světové války, ve které jejich úloha záleží na tom, jak který historik to bere. Ano, patří mezi vítěze, to jim nikdo nebere. Nicméně ta bojová hodnota ve srovnání s ruskou armádou je nižší. To z válečného hlediska jednoznačně. Tak od druhé světové války, když se vemeš americké konflikty, tak všechno to skončilo tak nějak divně. Korejská válka, ať už to byla vietnamská válka. Ano, máš pravdu. Ale oni si, taky vem si, válku v zálivu, Irák, Libie, to jsou všechno státy, které se neměly šanci ubránit, jo? Ano. Protože to rozbombardovali. Ano. Ale jakmile tam přišlo na ten, jak se říká, boj muže proti muži, jak Korea, 4 roky tam bojovali, Korea byla rozdělená a po 4 letech spousta mrtvejch na obou stranách a dohodli se na příměří, která byla ta počáteční, takže se tam válčilo 4 roky pro nic za nic. Všichni víme a vidí, známe, určitě jsi to viděl, ty záběry televizní, jak utíkali ze Saigonu. Ano. Když tam jeli už... Stejně jako utíkali z Afganistánu. Stejně jako utíkali z Afganistánu. Tak oni, když mají opravdu nepřítele, no tak to neporazili, no. Ano. Takže jo, to, že mají početně, mají v Nevadské poušti, teda ono to není to v Kalifornii, ale je to v té Nevadské poušti, tam mají obrovské skladiště, tam mají 10 000 techniky, která je tam uložena, protože tam sucho, tak to tolik nekoroduje. To jsou, ale otázka je to úložiště, je to skladiště, anebo je to pohřebiště? Jo? Jako, to vyvíjí, že jo? To je jedna věc a druhá věc, dobře, máš techniku, potřebuješ do toho lidi, ale ty lidi musí být vycvičený a musí být morálně na výši. A to je ono. Když se podíváš, já jsem si přečetl, že dneska, a zase to bylo veřejně v dostupných zdrojů, nebyla to alternativa, že dneska do profesionální armády Spojených států tak nikdo dobrovolně nechodí. Chodí tam lidi, kteří tam jdou, že si můžou vybrat mezi trestem, když něco povedli, anebo službou v armádě. Spousta lidí do armády šla kvůli tomu, aby se dostala na vysokou školu.
že když si odkroutí, já nevím, nějaký rok, čas, no, dva, tři, no, tak pak, že mu v podstatě vláda mu zaplatí studium na vysoké škole. Jo, takže spousta lidí tam šla takhle. Ale dobře, to se bavíme v armádě Spojených států, to nejsme na Ukrajině. Tahle ta armáda pořád ještě nezasáhla do bojů. A říkám, ona je roztažená po celém světě. No. Pokud by si chtěl opravdu použít, tak ji musíš z toho světa stáhnout. A v okamžiku, kdy je stáhneš z toho světa, tak se ti to tam začne bortit. Protože ty pořádky, které jsou tam nastavené, to je Pax Americana, a v tom okamžiku ten Pax Americana tam nebude mít kdo vyžadovat, prosazovat. Jo? Já jsem se taky dočetl, co říkáš na to, že do letošního roku Rusko dávalo na zbrojení jenom 3% HDP, na rozdíl se Spojenými státy, který dává, já nevím, 25%, ale on od té války, tak po roce té války zvedl ten rozpočet na 6% HDP, a ten enormní rozdíl mezi Spojenými státy a Ruskem v tom, v těch penězích, tak vůbec v těch zbraňových systémech nějak není vidět. Já jsem se taky dočetl, že Ruská federace v současné době vyrábí víc vojenského materiálu, včetně munice do děl, než celý těch západních 50 států, který tam dodávají zbraně Ukrajincům. To jsem taky se dočetl na mainstreamu. Rusko, co se týká zbrojního průmyslu, tak vytvořilo systém klastrů. A ty klastry v podstatě to jsou uzavřené hospodářské, řekněme, komunity, kde v podstatě ten klastr má za úkol třeba vyrobit letadlo. Takže všechny ty subdodávky, ty jedou v tom klastru, takže si tam účtujou nějaký přiměřený zisk a v podstatě se v tom jede. Jo? Takže ty inflační věci tam nefunguje, do toho nepůsobí. A co se týká západního systému, vem si způsob nákupu zbraní české armády. No. Když si vemeš, že kulomet, který se dá pořídit na černém trhu za 40 000, se nakupuje za 100 000. A 1,5 milionu taky jeden kulomet bude kupovat Černochová. Jo? Ano, 1,5 milionu jeden kulomet. No, nazdar. To jsem četl. Právě se strašně divili, čím to je. Pan Štefec to vytvářel, vysvětloval tím, on totiž se za to vyzbrojení podílel. No, on založil úřad pro vyzbrojování. Ano, že? Ano. A právě ten úřad pro vyzbrojování měl zamezit té korupci, tady tomu schématu úplatek, protože ho taky hned taky zlikvidovali. Ano. Protože teď, Kristepane, když česká fabrika vyrobí zbraň pro českou armádu, notabene, když český stát se ještě podílí nějakým způsobem na tom vývoji, tak by to měl mít za náklady plus teda nějaký přiměřený zisk. Bavíme se o 5-10%, ale ne, že to je 4x-5x tak drahý. No jo, jenomže právě to je to, že tam se na tom přiživuje spousta dalších lidí. No ano, to je to korupční schéma. Proto z těch 50 nebo 500 tisíc je tam z 1,5 milionu najednou. No, protože se musí nakrmit příliš mnoho. Přesně tak. Přesně tak. Je to neskutečný. Proto taky oni, ale jdeme teďka, koukám, utíká čas na ten střední východ. Já nejsem, máme tady spoustu propalestinských demonstrací, méně proizraelských. Naše společnost, evropská společnost, je víc pro palestinská, když Evropská unie posílá pravidelně Hamásu peníze na nějaký odstupy léta, nebo co, léta. Takže já nejsem ani na jedné straně. Akorát jsem na straně těch nešťastných lidí, co tam v té válce umírají. Ale teď byl vyhlášený příměří. Už není. Už zase není. Ivane, o co tam vlastně v té válce jde? Je na jedné straně, Palestina chce mít vlastní stát, proto oni tam bojujou.
Izrael prý chce ovládat pásmo Gazy, proto tam bojuje. O co tam vlastně jde? Palestinu nikdo nechce. Palestinu chtěl Yasser Arafat a proto ho odstranili. Ano, to byl, jenom. To byl první státník, který opravdu chtěl stát Palestina. Palestinu nikdo nechce. Protože Palestina to není jenom o Izraeli, to je taky o sousedních státech. Územně. A proč by kdo tam komu co dával, když ano, nemusí. Ano. Po území. Co je problém? Problémem je Hamas. Protože Hamas je v podstatě připravená teroristická, řekněme si to otevřeně, skupina, které bylo dáno v plen celé to pásmo Gazy, aby měli kde rekrutovat, aby měli kde cvičit, aby prostě měli odkud působit a působili tím správným způsobem pro lidi, kteří jsou za oponou, tak, jak bylo potřeba. Hamas je v podstatě produkt, který na území Egyptu se mu říkalo muslimské bratrstvo. Tam fond existuje v utajení, v ilegalitě je. Oni jsou propojeni. A v podstatě tam udělali státní převrat a Egypt málem zkrachoval díky nim. Takže to jsou lidi tohoto ražení s touto výchovou, s tímto výcvikem, takže za prvé, nikdo je nechce. V současné době, kdy se přeformátovává celý svět jako takový, tak už ho nepotřebují. Přestože Hamas byly vytvořeny tajnýma službama Izraele, Velké Británie, Spojených států, tak dneska už ho nepotřebujou. Protože oni ho používali jako údernou jednotku, já nevím, v Sýrii, jo, v Iráku, v Iránu, jak se to prostě... Takže oni ho potřebují zlikvidovat. Úkol dostal Izrael to zlikvidovat. A mě v tomhletom, v celé to analýze, v této úvaze strašně pomohlo, když se koukneš do historie, celý jich Francie byl takzvaně katarský, tam byli Kataři. A tenkrát, když papež vyhlásil křížovou výpravu a vtrhli do Francie, tak se tam velitel, když dobyli první město, tak se tam velitel těch papežských jednotek ptal papežského legáta, jak pozná, kdo jsou ty Kataři a kdo jsou normální lidi. A on mu řekl, zabijte je všechny, Pán Bůh si to probere. Ano, to byli albigenští, nebo taky Kataři se jim říkalo, ano. To je správně. Přesně tohleto teďkom probíhá v pásmu Gazy, protože tam nepoznáš, kdo je příslušník Hamásu a kdo není. No tak on Hamás tam taky se stal politickou silou, on vládne politicky a například na územím ovládaným politickým Hamásem, tak na arabský svět je největší počet nemocnic na 100 000 obyvatel. No, protože dostávali úplatky. Největší počet univerzit na ty obyvatele v arabském světě. Takže a nejenom v arabském světě, když to porovnáš s náma, tak jako taky to nejsou žádný to. Oni jsou na tom velmi dobře, ale říkám, proč... Jeden jediný národ, který není analfabetismus. Oni ty děti učí všechny číst, ale taky učí islám. Protože tohleto je základna pro Hamas. A Hamas se rozhodli ty, kteří ještě vládnou světu, že ho zlikvidujou, protože je nebezpečný. Tak se to dělá rukama izraelské armády a ostatní islámské státy stojí kolem zavřených vrat, a pokud možno nikoho nepouštějí. A když někoho pustějí... Jordánsko tam nechce jedinýho palestinského utečence. A když někoho pustějí, tak je to někdo, kdo má, já nevím, ruský nebo já nevím, jaký občanství, je pětkrát prověřený a stejně ho budou hlídat tajné služby. Jo? Takže jsou to jedinci. To, co tam je, je určeno k vyhlazení. Protože Hamas
už na světové scéně nemá existovat. No, ale to je strašný. To je realita života. To je strašný, protože jenom v té pásmu Gazy, který 2,5 milionu obyvatel. Je menší než Praha, že je 2,5 milionu obyvatel. Ano. Nechceš mi říct, že oni tam chtějí vyhladit 2,5 milionu lidí? Nebude to dlouho trvat. No, to je strašný. To je strašný. No, já jenom říkám, já jsem viděl záběry toho útoku toho Hamásu v tom říjnu, myslím, že 7. října to bylo, nebo tak nějak. A pak jsem taky viděl záběry izraelské armády v těch tunelech, co tam našli, tam byly skladiště zbraní a všechno možný. A já říkám, já ne v tomto konfliktu nejsem ani na jedné straně. Já jenom říkám, že veškerý válečný konflikt je zrůdnost, který by se to nemělo řešit válkou. Vladimíre, co, jako umírají tam lidi. Když umírají lidi, je to špatně, samozřejmě. Za dva dny tam zemřelo 7 000 dětí. A kolik lidí umřelo po očkování v celém světě? Jako můžeme si na tohleto téma... No, to je pravda, ano. Bavit od nevědím do nevědím. Prostě je to svinstvo. Je to svinstvo. Ale teď ti dám jinou variantu. Co když někdo ty hranice otevře a pošle to do Evropy? To říkal prezident Sisi, egyptský, že pokud tam budou ty uprchlíci a počítají milion a jordánský král, někdy, jak se jmenuje, nevím, takže tam nepustí jednoho, ale že je přesměrují do Evropy. Tak. No tak by tady byl chalífát. 2 miliony velmi dobře vycvičených, velmi dobře motivovaných bojovníků, v podstatě vrahů. Ano. Tak konec Evropy. Ano, já vím. Takhle tam budou třeba 2 miliony mrtvých. Ale pokud vlítnou do Evropy, tak budou desítky milionů Evropanů mrtvých. Tady to je, Ivane, vysvětlím ještě jednu věc, prosím tě. Všichni normální lidi, kteří nejsou oblbnutí tak, že mají vymytej mozek propagandou, tak vidí, že Evropa tím svým multikulty a tím svým Wirtschaftsfundas, že si v podstatě motá oprátku kolem... Páchá sebevraždu. No. Páchá sebevraždu, protože muži nejsou připraveni bojovat, muži nejsou vycvičeni, nejsou odhodláni bránit sebe. A nemají ani čím. Svoji rodinu, svůj rod a národ. No. Nemají ten pocit, že by to měli dělat. A ti, kteří je mají, tak čest výjimkám, a většinou jsou to lidi, kteří mají za sebou vojenskou základní službu v našich podmínkách, a to jsou lidi, kterým je skoro 50. A ti lidi, kteří se tomu brání, tak ti jsou zatýkáni, vyslýcháni, souzeni, dehonestováni. Je to neskutečný. Ale teď mi řekni ještě jednu věc na závěr té první hodiny, Ivane. Já když čtu ty diskuze na tom mainstreamu, já jsem to nikdy nečet, ale teďka to na těch článkách to občas čtu a já si vždycky říkám, píše to tam placený troll a nebo je tam tolik těch lidí takhle zblblej? Ty lidi jsou dobře zblblí, dobře školený na to, aby byli zblblí, a dobře placení, aby se jim vyplatilo být takhle zblblí. Uvědom si, že už počínaje Facebookem a já nevím či vším, se vytvářejí bubliny takzvaný. Jo? To jsou uzavřené skupiny lidí, kteří se utvrzují ve své pravdě, že oni jsou jedineční a oni mají tu správnou pravdu a když my máme vlastně tu vyšší životní úroveň, takže my jsme ti správně naladění, správně... Lepší lidi. Ano. Jo? Takže a média ovlivňuje pár lidí, to jsou jedinci, to ne, to ano, ano, ano. Jestli se napočítáme do stovky, tak to možná bude moc. Jo, takže
o nás třeba napsal německý Die Welt a další časopis nebo noviny německé, že Česká republika je nemocný muž Evropy, co se týče ekonomiky, díky naší vládě, jo. Ano. Premiér Fiala je nejméně oblíbeným premiérem na světě. Aspoň něčem máme prvenství. Ano, nejméně na světě. Ale dále se tam psalo, nejvíce odíraným národem jsou Češi, vlastní vládou, ale oni držejí hubu a krok. Oni si na sobě nechají štípat dříví. Němci se bouří, Holanděni se bouřili, udělali protest, když jim chtěli sebrat farmy a tohle to vyhrál tam Wilders. Češi jsou v pohodě. A když jsem tam čet ty lidi, no to když to já se nemám špatně, ještě to jde dobře a tohle to, tak se trochu uschlovním, no tak si jemu ty dva svetry, jak mi radila Markéta. Ivane, má tenhle ten národ vůbec šanci přežít? Má. Vem si dobu Václava IV. Po Karlu IV., kdy jsme byli ekonomicky na vrcholu Evropy, přišel jeho slabý syn Václav a šlo to tady do kelu. Pak nám upálili mistra Jana. 2 roky se nic nedělo. A Jeronýma rok později. A furt se nic nedělo. A pak to najednou bouchlo. 2 roky, to bylo 4 roky potom, 19 začalo. A pak to bouchlo. A nepomohly ani křižácké výpravy z celé západní Evropy, 4x se vtrhli a vždycky dostali po tlamě. Ano. Ten čas přichází. Já jsem přesvědčený taky o jedné věci a říkám to kolikrát, že dokud čeští lidi mají dětem dát večer co na talíř a netrpějí hlady sami, tak budou sedět a nic nezvednou zadek ze skřesa a nepůjdou se prát za ty svý děti, za ty svý rodiny. Jakmile tohleto přestane, tak oni vyrazejí. Dneska zrovna jsem četl na novinkách, že víc jak 1 milion českých lidí žije pod hranicí chudoby. Jo. 1 milion lidí. A po tom balíčku to bude 2-3 miliony lidí. Tak jsem zvědal, jestli se ty lidi zvednou a půjdou vypráskat. Dožijem se toho. Já bych se rád toho dožil. Neboj, dožijem. Protože opravdu to, co s námi tato vláda dělá, to je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Po tom balíčku, to je poslední informace. Budeš mi závěrečné slovo? Ještě ne, až za hodinu. Ne, jako v první hodině. Ta nějaká banka OECD tak dělala žebříček a Češi mají letos 67% mzdy, kterou vydělají jim sebere stát. Jo, na daních, na DPHčkách, na všem tomhle tom. Jakmile začnou platit ty balíčky od nového roku, tak to bude 73%. Ty brďo. To znamená, že z každý vydělaný stovky mi ten stát nechá 27 korun. To je paráda. A my, tam se divili ty novináři, držíme huby. Vysvětli mi to. Proč? Protože ještě není čas. A až přijde ten čas, tak se začnou dít věci. Tak uvidíme. Vážení přátelé, první polovina našeho pořadu utekla. My si dáme s Ivanem teďka 4 hodinky přestávku. Vy můžete psát na Ivana Kratochvíle dotazy na telefon 731 720 756. No a ve 8:45, až sem s Ivanem zase dorazíme do studia, tak můžete i volat přímo do vysílání. A my si teďka dáme nějak pár písniček, no a začneme asi na Jarkem Nohavicu a panem prezidentem. Proč ne? Byla to svým způsobem přelomová písnička, která se nesměla zahávala vysílat. Tak,
Už to jde. Už to jde, takže se nám na chvilku seknul program. Máme po přestávce, ještě jednou vítám Ivana. Ivane, vítej. Ještě děkuji, jednou. Ještě jednou dobrý večer. A podívám se, kolik máme dotazů. Tak nějaké tady jsou, takže se do nich nedáme, co říkáš. Opět skvělý pořad. A má otázka zní, zda Rusové získají Charkov i Oděsu a skončí u Dněpru či Kyjevu. Hezký díky a hezký podvečer, Vašek V. PS, budou muset Rusové vkročit do Litvy kvůli Kaliningradu. A co na to NATO? NATO bude rádo, že zůstane v Polsku. To je na ten poslední, tu poslední větu z toho dotazu. Musíme si uvědomit, že to území takzvaných pobaltských vymirátů je historicky ruské území. Jeho hranice vlastně jsou hranicemi, tak jako hranice Ukrajiny, vnitřními hranicemi ruského impéria, které se v té době nazývalo Sovětským svazem. Takže v podstatě pořád se jedná o vnitro ruské události jako takové. Řekl bych, že na to se tam odsaď velmi rychle stáhne, protože poslední výzvy, které šly z ruské strany, byly velmi podobné těm výzvám, které byly po Majdanu vůči Ukrajině, že prostě Rusko tohle nedovolí, protože je Rusko ohroženo ve svých přirozených právech a že se je tam utlačovaná ruská menšina. Což je pravda, v těch pobaltských územích měli Rusové většinu, tam byla většina ruského obyvatelstva, dneska se udává, že je to nějaká třetina plus minus autobus, nebudu se hádat, nicméně po té, co v podstatě ruchnul Sovětský svaz, když se to rozpadlo, tak spousta Rusů v těch zemích si tam ke svému příjmení přihodilo Esko, aby vypadali jako, že jsou Litevci, Lotyši a Estonci, aby jim zůstaly takové ty základní věci, aby vůbec mohli pracovat ve státní správě, na úřadech, aby vůbec mohli volit. Jo? Tam prostě jsou porušovány od začátku ty nejzákladnější lidský práva, kterým asi v podstatě Evropa chlubí, že je dodržuje. Takže to máme tady telefonát a ten teďka právě skončil, to už to pár nevydržel. Ještě začátek tam byl, to nebyly jenom ty vymiráty, tam bylo... Tak, kde... kde se zastaví Rusko? Kde se zastaví Rusko? To nezáleží na mě, já můžu něco odhadovat, ale tak jako všichni analytici vlastně vaříme z vody, protože to záleží na tom, jak dopadnou tanečky mezi Ruskem a Spojenými státy. Tak, teď je můžu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady je Petr Lovstu telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer. No, povídejte. Jo, tak děkuji. Já zdravím pana, zdravím jeho hosta, Ivana Kratochvíla, a mám takový dotaz. Co říkáte na to, že náš průmysl, naše fabriky, které dokážou vyrábět tak famózní, bohužel zbraně, bohužel říkám, jako je třeba houfnice 155 mm Dita, která, když jsem to viděl, tak jsem zíral, jaký má parametry designu, je všechno perfektní, a na druhé straně chceme kupovat prostřednictvím naší tankistky v Kabelce paní Černochový Kaisery z Francie, který se jaksi na Ukrajině neukázali v nejlepším světle. Takže to je hrozný, že my máme takovouhle techniku a nakupujeme takový nějaký podřadnější výrobky z Francie, nebo další pasivní radary Věra, jejich nástupkyně, a my to kupujeme z Izraele, že jo? Takže já jsem z toho konsternovaný,
jak je tohle to vůbec možný? Tak smrdí z toho nějaký korupce nebo neznalost, blbost nebo já nevím co. Jestli by Ivan se k tomu mohl vyjádřit, budu jedině rád. Mějte se krásně. Dobře, díky. Děkujem. Tam se jedná o těch francouzský Cezary. Já vím. V podstatě už jsme se o tom bavili v první hodině. Je to dané tím schématem nákupu jako takovým, protože tím, že se tam motá tolik hladových krků kolem těch vojenských nákupů, které je třeba nakrmit, především politické strany, které je třeba nakrmit, tak to dopadá takhle. Vem si, jakým způsobem probíhalo výběrové řízení na malé dopravní letadlo nákladní, což vyhráli kasy, že jo? Přestože na našem území se vyrábí L410, L610, nebo aspoň v té době vyrábělo, jenomže pokud by se šáhlo na naše výrobky, tak tam nemůže projít ta takzvaná finanční nadhodnota, tím pádem by se nenakrmili ty, kteří je třeba nakrmit. Tím se dostáváme k podplukovníku Danielovi, který v podstatě přišel o kariéru, protože mu svědomí nedalo a řekl na plná ústa, co si o tom myslí. A já bych jenom dodal, že o tom, od koho a co se nakupuje a za kolik, nerozhoduje vůbec naše vláda, ale jenom poslouchá ty, který ji řídí, ano, a který ji ustanovuje. To dostane befelem, tak. Prostě je třeba to tady odsud vzít. Tak, teď je mu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, ano, slyšíme. Je tam pan Kapel? Ano, povídejte. Pane Kapel, prosím vás, já jsem nevěděl, jak se dovolat, tady posluchač Zupička. Já jenom mám takový ten, zkuste jednou, nebo to předejte panu Votavoj. Když byste si přečetli poslední kapitolu Bible Daniele proroka, taky poslední kapitolu z Daniele proroka, kde je napsáno o králi severu, který napadne krále jihu, a že krále jihu neobstojej, napadne i jiné země, a pak ho vyděsej zprávy ze severu a z východu, obrátí se proti ním, aby je vyhubil, a pak přijde jeho konec. Tak to přesně odpovídá na tuhletu dobu, kdy teda Amerika napadla Irák, samozřejmě, že jo, paže král jihu neobstojí. A ještě teda dál, ještě ve zjevení, to je poslední kniha Nového zákona, je šelma, která vylézá z moře, má 7 hlav a 10 rohů. Ta jedna hlava byla smrtelně raněná, ale brzy se ta hlava zahojila a všichni se budou klanět té šelmě. Věda tomu, kdo se jí bude klanět. No, takže ta šelma smrtelně raněná, brzy se jí hlava zahojila. Je západní Německo a skupina G7. Takže pozdravím posluchačů Pička. Mějte se krásně a naschle. Naschle. Ale otázku jsme se nedozvěděli. Nedozvěděli. Otázku, já jenom bych měl sám otázku, protože bych to měl předávat Ivanovi Votavovi, který se o Bibli nezajímá, na rozdíl ode mě, který jsem si několikrát přečet a vím, o čem ten pán hovořil, jo. Ale otázka tam nezazněla. Takže já podkračujeme v té otázce tady. Jestli ty Rusové získají Charkov i Oděsu, teď to dělám tu, a jestli obsadí Kyjev. No to se neví, že jo. Kyjev je s otázkou, aby to bylo opravdu čisté pro budoucnost, tak by se měli zastavit ve Lvově. Ovšem těch scénářů mezi tím Lvovem a tím menším a menším území obsazeným je spousta, nicméně Charkov je ruské město, Cherson je ruské město, Oděsa je ruské město, takže v podstatě celý ten levý břeh Dněpru jednoznačně ten si bude Rusko nárokovat. To je v podstatě to minimum, co by se mělo jako mělo Rusku připadnout. A navíc ten, jestli jste to víš určitě, jak tam navrhla Čína to řešení, tak tam v podstatě bylo, že Rusku připadne od Oděsy po Krym celé to území a ta zbytek Ukrajiny bude odříznut od Černého moře. No to v každém případě. Tak to navrhovala Čína taky. No, protože jako ta
tam nikdy žádná Ukrajina nikdy nebyla, no ona v podstatě, o tom se můžeme bavit. Bavit, ano, přesně tak. Kyjevská Rus, ale no, asi. Dobrého večera vám přeji, pánové. Velká gratulace k mladému revolucionáři a jsme na něm právem hrdí. Svět kolem nás se v peklo obrací, probouzí se bezmoc, nejistota do dalších dní. Společnost se rozděluje, rodiny rozpadají a z přátel se stávají nepřátelé. Smutná doba, která ale jednou skončí a s ní všichni ti, kteří k ní přispívají. Opravdová přátelství však zůstávají a já jsem moc ráda, že taková dva přátelé jako jste vy mám. Mějte krásný zbytek večera, pánové, a sílu do dalších dní. Kateřina Benke. Takže, Kačko, děkujeme. Mně se nejvíc líbilo ten mladý revolucionář, ale Ivan je mladý oproti mně. Takže ona, spíš asi narážela na toho vnuka. No, asi na toho mladého revolucionáře, na toho vnuka Filipka. Zdravíme Kateřinu Benke. Káčo, Káčo, Káčo. A děkujeme za SMSku. Tak já se podívám, ale je to pravda, protože se tady záměrně rozdělují rodiny, záměrně se vyostřují a jako bych řekl, iniciují spory. Mladí, staří, mezigenerační ano. Spory, jo, to mezi první a třetí generací, na prarodiče, rodiče, jo, to se dělá záměrně, protože pokud ty rodiny držely pohromadě, držel pohromadě stát. A takhle se předávají tradice. Ty se nepředávají ano. Přes rodiče, ale ob generaci. Ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer vám oběma, pánové. Musím to napsat. Naprosto doběla mě rozpálí, když všichni říkají, že Putin je agresor. Že to říká Fiala a jeho spolek, chápu. Víme, komu slouží. Ale dnes mě opět tímto výrokem nastval Babiš. Proč je Putin agresor? Že jel bránit ruský lid? No musela jsem to říct. Hezký večer, Silvie Sůstí. No, Silvie, jestli si chcete na toto téma popovídat, můžete přijít v pondělí, tam mám besedu v Ústí, v kavárně, tam to organizuje Jan Skalický, je na internetu, na to jsou ty plagátky, tak když tak přijďte, můžeme si popovídat. Jak se jmenuje ta kavárna, nevíš? Nevím, já si to nepamatuju, mám to napsaný. To nám je platný, jak ano, platý muzimník. Já vím. Ale v Ústí je to pondělí. Někde v nějaký kavárně to tam je. No, já osobně, když vemu čistě význam slov. Ano. Jestliže někdo napadne jiný stát z jakéhokoliv důvodu, tak je to agrese. Je to agrese. V tomto hlediska je Rusko agresorem. Otázka je, jestli ta agrese byla vyprovokovaná, záměrná, anebo jestli ta agrese byla v podstatě obranným krokem. Jo, ale když to vezmeme z etymologického, teda slovního základu, tak stát, který napadne jiný, tak agresor je. Ano. Když si vezmeš dneska nejnovější konflikt, který vzniká, to je právě, jak jsme se bavili o těch základnách, tak je Venezuela, která vstoupila do Guajany. Jo, Venezuela prohlásila, že to území půlky té britské Guajany, co je tam, že je jejich. Udělali si na svém původním území si udělali referendum, kde 90% lidí řeklo ano, to patří Venezuele, no a vstoupili tam. Jo? Z našeho hlediska oni se tam perou jenom o prales. No, můžeme se tam neperou o prales, perou se tam o zdroje ropy. Jo? Je to agrese? Není to agrese? Bůh ví. Bůh suď. Kdo rozděloval na začátku ty hranice? Je to sjednocení ráda? Není. Vem si, že hranice, tak jak byly stavěny britskou koloniální správou, byly úmyslně stavěny tak, aby docházelo ke konfliktům, aby národy byly rozděleny, aby tam stále bylo napětí. Jo? A když se vrátíme zpátky k Rusku, všechno, co se děje, tak se děje na území ruského impéria.
A jaký je rozdíl mezi občanskou válkou začátku 19. století a tím dnešním konfliktem? Z toho pohledu žádný. Je to občanská válka. Jdeme dál. Tak, jenom co se mi to otevře. Dobrý večer, Vespolek. Nemá pan Kratochvil ponětí, co chtěl mladý Sereš u agenta 107? Nikde ani zmínka. Jinak přivítání Vladimira Putina u Saudů bylo pompézní uznání světového politika. Určitě vlhký sen pro Tchajvance. Dvousvetrovou a signalistovi a Lipánkovi ani nemluvě. Panu Kratochvíli přeji klidné svátky v kruhu blízkých a novému přírůstku do rodiny šťastný vstup do nového života v míru. Hezký večer, zdraví, Jiří Langmajer. Díky moc i za prcka. A ten vlhký sen, to je naprosto pravda, protože něco takového, aby člověka, někdo, kdo nemusí, přivítal takovýmto způsobem, je prostě vyjádření, to je zhodnocení práce, jo? Tady v těch sférách už nejde o peníze. Ty lidi rozhodují o takových částkách, že člověk ani nevidí, neunese, ale právě tohleto je to, co je tím největším motorem a je vidět, že ten člověk nejen, že to dělá dobře, ale že to dělá ve prospěch všech, protože jinak by ho takhle nevítali. Kdyby to byl agresor, tak ho buď vítají s mečem v ruce, a nebo, pokud by ta rovnováha sil byla velmi teda nerovnováha, že by to, tak by dělali všechno, prostě byly by to kožený studený ksichty. Ale tohle bylo vřelé osobní přijetí, tady je jednoznačně daný, že ty lidi jsou rádi, že toho člověka vidí a že ten člověk pro ně udělal mnoho dobrého. Takže nějaké dosazení paňácové tohoto v životě nemohou nikdy dosáhnout. Jaký to rozdíl mezi přivítáním Vladimíra Putina a německého prezidenta Niedermayera? No toho potřebovali ohřát, on byl tak studený, že ho nechali ohřát půl hodiny na tom slunci v letadle. A, aby to... a Blinken. No ten si prospal v přijímací kanceláři, to bylo nádhera. On, představitel největší mocnosti ovládající celý svět, chrápal na stoličce v přijímací kanceláři nějakého ubohého prince. Ano. Jo, svět se mění. Ano, svět se mění a geopolitika. Já jsem totiž tady měl Oskara Krejčího a bavili jsme se o tom, že jsme na prahu velkých geopolitických změn. Ano. Ani si to možná mnozí neuvědomují, ale je to tak. A spoustě lidí to dojde až po 20 letech. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapahe. Zdravím skvělého hosta. Dobrý večer. Ahoj, Ivane. Ahoj. A jak říkám už léta, nejlepší pro mě osobně dvojce na Svobodném rádiu jako host. Díky, Pepo. Já mám také u tebe tu knížku ze severu, že jo? A ty jsi mi tam napsal tenkrát, severní vítr je krutý, ale v tvém případě je spravedlivý. Jo, takže děkuju ti za to taky. A já se chci zeptat, je pravda, že ze Slovenska utekl ten bývalý ministr obrany? Je to pravda, ano. On neutekl, on si byl vyžádán, protože jeho služby jsou neocenitelné. Je poradce. A bez jeho názoru by se na hradě nikdo ani... Ne, ve vládě, on je poradce. Ne, vlády, on není prezident. Černochový. Poradce Černochový. Jo. Jenomže ono to je předplatný, protože Fico teďka řekl, že bude vyšetřovat všechny korupční aféry. No a protože Česko má se Slovenskem podepsanou svou dohodu o vydávání stíhaných, no tak mu ten útěk ze Slovenska do naší vlády k paní Černochové nebude nic platný. No ale to bude obrovský precedens, protože on patří do kasty nedotknutelných
A jestli se šáhne do kasty neodutklutelných, tak to se začnou dít věci. Ano, tam se začínají na Slovensku dít věci. Tak jo, Pepo, díky, mějte se hezky. Jo, taky a pozdravuju všechny posluchače Svobodného rádia. Dobře, díky, naschle. Dobrý večer, pane Kratochvíle, pane Kapale. Mám velice chmurný názor. Ke změně dojde, až lidé přijdou o střechu nad hlavou, až poté se vzbouří, protože už o nic víc, než o život nebudou moci přijít, píše Tomáš z Vysočiny. Pane Tomáši, já se domnívám, že tak daleko to nenecháme dojít. Já ho chápu. Já taky, ale... Nicméně události v naší krásné Kotlince neovlivňují jenom vnitřní věci, ale i vnější. A to znamená zahraniční politika a ono, ty vnější tlaky nás předeběhnou. Protože ono, pokud by se nic nemělo měnit a všechno zůstalo u ledu zatvrdnutý, tak by měl pravdu, ale ono to začne praskat zvenku, takže ono se to uvolní dřív. Nestihnou to. Tak já jsem tady, když jsme četli Vaška dotaz, tak jsem ho nepřečetl celý, on tam ještě pokračoval, tak ho dodám. Budou muset Rusové vkročit do Litvy kvůli Kaliningradu a co na to bude říkat NATO? A dále si myslí, kdyby Rusové stopli Ukrajině plyn a ropu, nebyl by konec války? Ještě moc díky, Vašek. Když stopnou plyn, oni ho nedávají jenom Ukrajině, oni ho dávají celé Evropě. My bereme taky jejich plyn znova, 40%. Bereme to zpátky, no, a nejenom my, to celá Evropa ano, to bere. Ano, ano. A je to z toho důvodu, aby tady nedošlo k těm hladovým bouřím, protože Rusové potřebují mít, ať se to zní blbě, potřebují mít klid v té Evropě. A dokud lidi mají to teplo, mají co do pusy, tak nemůže dojít k té nekontrolovatelné hladové migraci, které se Rusové bojí. Jo? A oni potřebují spolupracovat s Evropou. Proč ne? Tak jako tady jsou lidi, kteří ještě umí dělat, jako fabriky, které ještě fungují, a i když nefungují tak, jak by mohli, ale dobře. Takže oni chtějí spolupracovat, oni nás nechtějí zničit. Konec konců geneticky jsme jedna a ta samá skupina. A co se týká těch vymirátů, to je ruský území, oni si to vemou zpátky. A je jenom otázka, kdy a jakým způsobem. Ale co, když, co bude říkat NATO, když bude muset Rusko vstoupit do Litvy kvůli tomu, že z litevského území by útočili na Kaliningrad? Pokud k tomu dojde, tak tam vstoupí se zbraní. Oni a... vyhrožovali už. Ne, vyhrožovali, varovali je. No, je to tak dva dny? No. Poslední, to byla, no. Říkám, a to byly ty samý, zhruba ty samý ta slova, jako než to začalo s Ukrajinou. A bez ohledu na to, jestli tam je na to, nebo tam není na to. Jo, prostě se rozhodnou, tak to udělají. A to nebude jenom Litva, to budou všechny tři pobaltské státy, protože to je ruský území. A Kaliningrad si Rusové nenechají. Nenechají si ho vzít. Nenechají. V žádném případě. To je jejich prestižní otázka, Krym a jsou dokonce i analýzy, jestli se v tomto případu, že je možné, je to jedna z možných variant, že se použijou dokonce i jaderné zbraně taktický. Ano. Jo? Že, ale Rusové prostě tohle si vzít nenechají. Nenechají. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady... Stížte si, prosím, rádio, je tam slyšet a můžete hovořit. Já už odcházím od něj, protože bych to tak rychle ani neslyšela. Já vás velice zdravím, pane Kapal, tady posluchačka Věra, Severní Čechy, Ústí nad Labem přímo. A právě proto, že pan Kratochvíl, váš host, povídal, že má zítra být v Ústí nad Labem. Ne zítra, v pondělí. V pondělí? Aha, a já jsem marně hledala teďka na internetu pracu někde a nenacházím to, tak jsem si říkala, jestli vás takhle můžu poprosit, že byste mi to nějak sdělil a také čas. Ježiši Kriste,
Ivan tady právě řekl, že to má někde napsaný, ale nemá já to sebou. Mobil ne, ten není ve studiu, takže to vám takhle neřeknu. To jenom ze mě vypadlo, že to, ale je to určitě v pondělí a organizuje to ministr dopravy bývalý. Ťok. Ne. Těch bylo, těch ministrů. No. Omlouvám se Honzovi. Protože já to skoro nerozuměla jsem, hodně ten zvuk je špatný. Ano. Myslíte, že když řeknu teďka, já vím, že se to nemá, a když vám řeknu mailovou adresu, sdělil bych... Ale teď pan Kratochvíl vám vážně říká, že to nemá sebou, že si to nepamatuje. Teď to říkal. Aha. Dejte si tam pana Jana Skalického. Jan Skalický to organizuje, takže určitě... Jo, dobře. Dobře, Jan Skalický, dobře, zkusím to vyhledat. Já jsem se to snažila vyhledat. Nepomínám. Tak si to zkuste na Jana Skalického. Díky, dobrou noc. Dobře, děkuji. Omlouvám se. I Honzovi. Já mu nemohl přijít na jméno. Ale on nebyl nikdy ministr dopravy. Ne? Ne. No víš, to, ty to máš v hlavě. Nebyl. Ale je to perfektní jako dopravní expert. Jo, to je, ale... Dobře. Dobrý večer, vážení pánové. Nerad, ale musím reagovat na telefonát toho pána, který citoval Bibli. Myslím, že se velmi mýlí. Ta šelma se smrtelnou ranou je jasně už Martinem Lutherem identifikovaná římské papežství, zrovna jako je bráno za krále severu a králem jihu ateismus. Ale oba sedí za stejným stolem a jejich záměry jsou zlé. Takže takzvaná hegelianská dialektika. Jinak díky za dobrý pořad s panem Kratochvílem i s dalšími, s úctou Petr. Tak nebudeme se tady... Nebudeme probírat teologii. Nebudeme probírat teologii. Tak tady ještě... Dobrý večer, Vespolek. Nemá pan Kratochvíl ponětí, co chtěl mladý Sereš u to AU agenta? Jo, to jsme neodpověděli. To jsme neodpověděli. No nevím, já asi s mladým Serešem netykám, takže nevím, co měl všechno. Ale vzhledem k tomu, že přebral impérium otce a všichni, podotýkám všichni, co jsou na rozhodujících funkcích, nejenom u nás, jsou lidé, kteří prošli touto školou a políbili prsten, jak se říká, tak určitě to byla kamarádská návštěva, vypili si kafe nebo čaj a pokecali o holkách. Protože už tady v loni oznámil George Sereš, že, a já nevím, proč ti říkají ti naši novináři mainstreamoví Soros, když on má, je to maďarské jméno, má přehlasované E, obě dvě, to seš jako E, takže ono se jim nechce říkat, že se jmenuje George Sereš. Ale je to George Sereš. Protože angličtina nezná přihlasované O, to znamená umazala ty dvě čárky a oni to berou z anglického překladu. Hmm. A mladej už může třeba chtít, aby se to bralo v anglickém překladu. Hmm. No tak starý Sereš prohlásil, že nástupcem je jeho syn v té iniciativě. No a tak si jel, jak si správně řekl, k nám nechat políbit prsten nástupnický. Asi tak. Tak. Takže, vážení přátelé, dotazy došly, takže si budeme povídat sami. Ivane, prosím tě, zajímal by mě tvůj názor na, mluvím o české armádě teďka, tvůj názor na způsob přezbrojování české armády. Já jsem se třeba dočetl a viděl jsem fotky. Tady kupujeme pandury naprosto předražený, zbytečný. Kupujeme nějaký teďka Pumy, nebo já nevím, co to bylo. A přitom tady český průmysl vyvinul skvělý ten BVPčko. A no, protože už to probíráme po třetí, trošku z jiného úhlu, ale jednu a tu samou problematiku. Tady nikoho nezajímá zájmy českého státu. Protože v zájmu českého státu by měl být český průmysl, zvláště obranný,
A jedním ze základních principů, ale to asi ty lidi, kteří o tom momentálně na těch nejvyšších úrovních rozhodují, nemají asi ani šajnu, tak kdo si na svém území nevyrábí, neopravuje svoje zbraně a nevyrábí munici do svých zbraní, tak je otrokem, je v podstatě zajatcem toho výrobce. To je ten stav, který je momentálně na Ukrajině. Jo? Ukrajina všechno, co používá na frontě, už dneska má ze zahraničí. A ze zahraničí, když řeknou, už se válčit nebude, je nám jedno, Ukrajinci, co si o to myslíte, ale válčit se nebude, protože my vám to prostě nedáme. Jo? Tak to je přesně ten případ, do kterého se ženeme my. Místo, abychom stavili obrany schopnost země, tak v podstatě řešíme akorát, kdo dá víc do té správné kapsy, ať už je to kapsa levá nebo pravá. A vůbec nás nezajímá, že základem obrany schopnosti státu je co nejvíce zbraní a munice si vyrábět na svém území, nebo to aspoň mít uskladněno na svém území v takovém množství, aby se válčit dalo. A pokud máme svůj vlastní zbrojní průmysl, který něco vyrábí a nedej bože nedosahuje těch parametrů jako ten zahraniční, no tak je možnost si udělat licenci. V licenci udělat něco, co může skloubit výhody vlastního vynálezu s tím dobrým, perfektním ze zahraničí, co je třeba osvědčený. No ale to by potom nebyla naplněná slova tehdy prezidenta Trumpa, a ono se to táhne i za Bidena, že se na to musí vyzbrojovat 2%, ale dali tam příkaz, že se musí kupovat jenom ty zbraně, které jsou jim výjmenové určeny. Proto no, my, když proto máme ty houfnice lepší, kupujeme nějaký blbý Cezary, když o tom ty Cezary jsou v podstatě bez ochrany obsluhy, když to ta Dana byla. Dana byla pancířovaná, že jo. Zeptám se tě jinak. Německo odmítlo požadavek na to, že nezvedne nákupy nebo zbrojení armády na 2% HDP někdy až do roku 2035. No, protože by je to zabilo. Česká republika, paní Černochovou, my jsme překročili 2%. A to tam ještě nejsou ty věci jako úprava dálnic na nosnost amerických vozidel a další věci. To se děje, že se tady opravují i můstky, malinký můstky, ano. A už se to děje delší dobu, že se opravují na nosnost 100 tun, ano. Aby se tam dostali ty těžký 60-tunový bremsy. Ano. No jinak, Ivane, tady nám došel upřesnění nebo upozornění, že to varování bylo míněno Lotyšsku, ne Litvě. Pokud vpadnou do Lotyšska, kde je železnice na Moskvu a přístavy, nechtěl bych být ze 4 stran obklíčenou Litvou, nám napsal Ivo Géc. Říkám, jedná se o všechny 3 pobaltské vymiráty. Jo? O tom, v jakém pořadí to budou brát, to už je otázka, jak se bude vyvíjet konkrétní situace. A jinak Ivoše pozdravuju, protože to je jeden velmi dobře. Ano. Tak, zdravím pánové a dědečci. Ano. Pár dnů mě vrtá hlavou jedna zajímavá, někde přečtená myšlenka. Až přijde čas platit kolektivnímu západu za válku, Ukrajinci si padnou s Rusama do náručí. Dluhy budou smazány, jednoduše, ať si pro ně věřitelé přijdou do Moskvy. Je to reálné, píše Vladimír Štádler. Vladimíre Štádlere, zdravíme. Láďo, na tohle to ti nebudu odpovídat, protože máš naprosto pravdu. Ano. Ono to nakonec tak dopadne nejenom s dluhama Ukrajiny, ono to takhle dopadne s dluhama v podstatě všech států, které se dokáží včas vymanit z americké nadvlády. No ono teďka už, Ivana, se je známo, že se už BRICS přijal dalších 6 členů
a dalších přes 50, někdy jsem četl 60, dokonce se tam hlásí. Ano. Jo, to znamená, že kromě těch anglosaských noh sledů, jako je Česká republika, tak se tam hlásí skoro všichni. Dokonce projevila německá banka, Deutsche Bank, zájem na rozvíjení přístupových rozhovorů. Že by se tam Němci taky chtěli nějakým způsobem vespat. Zatím, ale ne bez odezvy. No, je to bez odezvy, protože všichni musí kroutit očima, protože Deutsche Bank samozřejmě patří do systému řízeným americkými bankami, takže jako... No, spíš anglickými Rothschildy. No, jasně. To je, ano. Ty jsou až na vrcholu. Ano. Takže to by znamenalo pro Deutsche Bank vystoupit z tohoto systému, což je nesmysl, dokud Německo v tomto systému stojí. Jo? Takže to jsou takový ty výkřiky. To je něco, jako když Macron žádal prezidenta Jihoafrické republiky, že by rád byl na zasedání BRICSu, že by taky měl zájem. Ano. Tak to, ano. To jsou... Takže bude to zajímavé, jestli si přijdou pro ty dlužníci potom do té Moskvy pro ty dluhy. No, on tam nebude mít kdo přijít, protože pokud to půjde tak, jak je to momentálně nasměrovaný, tak ty banky zkrachujou. Já jsem si vzpomněl teďka na takový vtip. Byla tady v letech, nedávno to ještě bylo, hrozba, Američani blblí s tím, že Rusko je napadne atomovými zbraněmi a lidi si stavěli atomový kryty, že jo? Oni si stavěli do dneška. No já vím, ale tady si postavila nějaká rodina atomový kryt, dali tam na 20 let zásoby, zalezli, už protože tisk psal, zítra to vypukne, tak tam zalezli do toho podzemí. No a za 20 let, tehdy to byl malinký klouček, a za 20 let ho ten tatínek, starý chlap už říká, hele, on už by měl být klid, jdi vylez ven a jdi se podívat, jak to vypadá, zeptej se někde, no tak on vylez ven a tam na místě, kde stál dřív ten jejich barák, tak tam byla teďka nějaký fast food nebo hospoda velká a on tam přišel a říká, víte, já jsem tady dlouho nebyl, tady jezdí furt auta, no proč by nejezdili, podívejte, pěkný moderní auta tady na to a není válka. Ne, proč by byla válka, je všude mír, klid, jsme všichni spokojení. A děláte taky, tady ještě vyrábíte Coca-Colu a vyrábíte ty hamburgery. No jistě, všechno vyrábíme jako dřív, proč se ptáte? No, můžete mi říct, kolik stojí ten veliký hamburger? No, není to drahý, jenom 2 ruble. Takže to byl vtip. Jo, jasně. Jo, tak jdeme na další dotaz. Zdravím, skvělé pány, chtěl bych se zeptat pana Kratochvíla, jestli v současné době už je jasné, kdo vyhodil do povětří muničák ve Vrběticích. Děkuji, zdraví Míra z Moravy. Jo, naše slavné Vrbětice. O těch se začne opravdu vážně mluvit až ne dříve, než se mi státní zástupce omluví a vrátí se všechno tam, kam má. Jasně. Do té doby se nezmění nic. Ano. Jo? Prostě až se, dokud se nezmění zásadně politická situace, tak se pravdu nedozvíme. Každopádně... To nejsou jenom Vrbětice, to jsou ty Nord Streamy a spousta dalších. Ano, nejenom to, když bouchali muničáky na Ukrajině. A najednou tam se tam zjistilo, že tam mělo být uskladněno tolik a tolik a ono to tam najednou, ty zbytky tam nejsou, jo. To jsem jako ve Vrběticích se nenašli žádný zbytky z nějakých samopalů, nic takového. Protože to bylo prázdný, bylo to aspoň, jenom, já si to myslím, že to bylo prázdný. Kdyby jenom to, ale ono se v Sýrii našli bedny s nábojem a s výrobníma číslama, které podle papíru bouchly ve Vrběticích, takže jako tam počkejme, až bude taková situace, že se to bude mluvit pravda. To samý jsem viděl a slyšel, teda já to neviděl, že Hamás dostal zbraně, kde byly jasně pluk, číslo ukrajinské armády, protože to se ví, že se to s tím kšeftuje, ale ukrajinská propaganda a naše tvrdí, že to byly ukořistěné zbraně ruskou armádou, která je prodala tomu Hamásu. Jasně. Jo, ale ona by to prodala z zabalených bednách, jo? Jo. Papírek.
s papírama na ukrajinský pluk tak. Nějaký a to je to všechno takový nějaký divný v tom. No, ale zeptám se tě ještě jednu věc, Ivane. Ve válce se vždycky lže. Obě dvě strany lžou, je to celkem jasný. Bylo to od starověku. Dovíme se vůbec někdy pravdu o tom, jak to vlastně na té Ukrajině všechno bylo? Mluvím o tom schválně proto, že po více jak 60 letech jsme se dozvěděli, jakže pod vodem vznikla vietnamská válka. Incident v Tonkinském zálivu. Ano. Američani to zinscenovali. Dovíme se, my ne, my už tady nebudeme, ale doví se lidstvo pravdu, proč musela vzniknout ta válka na Ukrajině? Ale my jsme se o tom bavili už před 2 rokama, nebo před vlastně od toho 16. roku, co se o tom začalo mluvit, jako to, to, co byl Donbas a to, protože v podstatě tohle je hybridní válka s Ruskem. Ano. Tady nejde o nic jiného, jako o likvidaci Ruska. Tak jako druhá světová válka, Hitler byl přiveden k moci proto, aby měl kdo bojovat s Ruskem, tak byl vybudován fašistický stát na Ukrajině, aby měl kdo bojovat s Ruskem, protože v okamžiku, kdy Rusko začne skvétat, tak britské impérium se cítí býti v ohrožení. Tak ono už to vůbec není britské impérium, ale oni zasahují do všeho možného. Ano, je to no, nejsou viditelní, ale řídějí to nestrukturně, takže pořád tam mají své prsty. Protože i ve tady píše no? Vladimír Stadler. Jojo, jeden bohužel již mrtvý námořní kapitán, přezdívaný Sir, vystudovaný v Oděse, mě říkával, jsou to azbuci. Byl to kapitán, velký diplomat, ty Ukrajinci. Jsou to azbuci. Jo? No. Ano, oni tam měli azbuku, nicméně ta ukrajinština, to je, já jsem vůbec nevím, kde vznikla, jak vznikla. Oni tam opravdu mluvili ukrajinsky a museli mluvit rusky, nebo jak to tam bylo? Prosím tě. Já jsem v 90. letech měl firmu zaměstnaných 40 lidí, nebo 35, abych nekecal. A měl jsem tam taky jednoho skvělého kluka z Ukrajiny, Vadima. A ten mluvil čistou ruštinou. V 93. Všichni mluvili čistou ruštinou. Já jsem si s ním normálně povídal rusky, protože jsem to měl ze školy, že jo? Všichni mluvili čistou ruštinou. O žádné ukrajinštině nemluvil. Ještě v 16. nebo 17. roce, když jsem byl naposledy v Kyjevě, tak jsem mluvil s lidmi čistou ruštinou a všude jsem slyšel jenom čistou ruštinu. Ta takzvaná ukrajinština je tam násilně implementována, protože je to i mediálně podporovaný, takže se tyhle ty, jak bych to řekl, lidi, kteří se tímto zviditelňují, tak běhají a vykřikují a prostě rusky ne, nesmíš mluvit rusky, to je jako kdyby si běhal dneska po Praze a křičel, nesmíš mluvit anglicky. No, jo? No osobně se mi stalo, že jsem seděl na lavici, čekal jsem na ženu a byly tam 3 ukrajinský ženský, ty uprchlice z války, no. Namalovaný, to. A já jim rozuměl, jo. Normálně oni mezi sebou normálně mluvili mladý holky. Normálně, tady jedny bylo tak 17, ty nejstarší bylo tak 30, možná 35, ale mezi sebou mluvili normálně rusky a seděl vedle nich, takže jsem jim normálně rozuměl. Ona to není čistá ruština, oni to samozřejmě krajově, jsou tam nějaký krajový výrazy. A já jim rozuměl. Ale v pořádku to, když přijdeš na Hanou, tak jim taky rozumíš. Právě no. A to je v podstatě to samé, jako kdyby někdo přišel na Hanou a začal vykřikovat Olomouci, nejlepší, nejhistoričtější město a hanáčtina je speciální jazyk a my jsme Čechama utlačovaný a Hanáci, jo, rozumíš? Tímhletím způsobem to tam bylo rozpoutaný. Tady píše Vladimír Stadler, že to azbuci, že znamenalo Ukrajinci i Rusové dohromady.
No. Protože oba dvě měli azbuku. Azbuku, jo. A tak by to mělo být. Říkám, to je občanská válka, to, je co to tam je. Je to občanská válka, ano. Samozřejmě podepsalo se tam spousta tlaků, ať už z Rakouska, Uherska, z Německa. Ono to netrvá desetiletí, ono to už trvá po staletí, jo. Protože to je v podstatě, teď se završuje. Poslední otázka, Ivane. No. Prosím tebe, než budeš mít závěrečné slovo. Kde se tam bere to adorování Bandery na té Ukrajině? Teď oni mají oficiálně, mají těch banderovců, těch představitelů, tam mají na zase to, já jsem nějak asi přes 200 pomníků po té Ukrajině. Teď nově postavený. Když zavádíš ideologii, tak musíš mít nějakého hrdinu. Takže se vybral hrdina, který v podstatě pracoval, spolupracoval se západními mocnostmi. Pro něho to bylo dobře. On vlastně tam vytvářel tu ukrajinskou ideologii. To jsme se o tom taky bavili už, že pro Rakousko-Uhersko, aby nemuselo řešit, jestli jsou to Poláci nebo Rusové, tak pro ně bylo dobré, že jsou to Ukrajinci, takže se vlastně vytvářela tato identita. Takže potřebuješ dát těm lidem vzor. Když vyučuješ děti, musíš jim dát nějaký vzor. No tak si vybrali tady toho Banderu. Je to člověk, který má krvavý ruce, že ta ideologie je vlastně proti evropská nebo protilidská, ano, to už protilidská, je, ano. To už jako je vedlejší, protože je, to sjednocuje, teď se jim to hodí a ono to bude trvat generace, než se to zase vrátí do normálních kolejí. No. Tak a teďka je čas na tvoje klasické, obvyklé závěrečné slovo, Ivánku. Máme před Vánocema. Máme. Teď je období, kdy vlastně noci jsou nejčernější, nejtmavější, den je nejkratší a všichni se chystáme na příchod světla. To, co máme jako Vánoce, to, co věřící berou jako narození Krista, je vlastně pro celé lidstvo ta naděje příchodu něčeho lepšího. Ano, jsou dobrá zimní. Světla, tepla, lásky. Takže lidi, ano, padáme tekon do pěkných sraček, prominutím, že to musím takhle říct, ale to světlo, to tady je. Je třeba se podívat sami sobě do srdíčka, podívat se na ty lidi, kteří jsou kolem vás, kteří vám pomáhají, kteří vám, když je vám zle, podají pomocnou ruku, usmát se na ně, zahřát i slovem i pohledem a když rodina drží pohromadě, když rod drží pohromadě, když národ drží pohromadě, tak s nima nikdo ne. A my to umíme. To, že to nedáváme hned na první dobrou najevo, že se s tím nechlubíme, ještě neznamená, že to v nás není. Ono to v nás je. Tak si popřejme krásné Vánoce a s tím zrakem jiskrným vstupme do nového roku. Já se na vás strašně těším. Ivane, já ti taky za Svobodné rádio přeju krásné, klidné Vánoce. Já si totiž nejsem jistý, jestli tě ještě do těch Vánoc neznásilním, aby si sem přišel jednou. Že bychom se pobavili nikoli o vojenství, ale pobavili bychom se o životě, takový předvánoční rozjímání. Takže možná, že ještě jednou se uslyšíme, ale kdyby náhodou do toho něco přišlo, tak už teď krásný Vánoce a já věřím, že se ještě uvidíme do těch Vánoc. A když ne, tak v příštím lepším světě. Příští rok lepší svět nebude, bude nový rok a tam se určitě uvidíme. Bude lepší. Když my budeme lepší, tak bude lepší svět. Tak tomu budeme věřit. Ano. Vážení přátelé, to byl dnešní Ivan Kratochvíl. Já se s vámi taky loučím, přeji vám dobrou noc.
příjemnou dobrou noc. No a my se uslyšíme až v neděli na pravidelném čtení. Za prvé skvělé knížky Nicholase Montserrata Kruté moře a potom v dalším části českých národního obrození a buditelů. Ode mne je to také všechno a dobrou noc.